Ještě je mrtka, jak mám nastavený ten operát. Asi ne. Dobrý. Jit! Shut the fuck up, loser! Shut the fuck up, I'm screaming, you're fucking dog shit! With your fucking trash voice! Jet, man! Promiň, hraju s dementem, já za to nemůžu. Close. Mate si, ty bije baránu, no zase na vás! Zase zao, prostě zase zao! To defne prostě no, jako co mám dělat, piča? Že to je takový jarak tahle hra, fakt jít do piči už s těma vypičenýma mrtkama, kámo. Nikdo netleská. To jsou zmrdě, ani netleskají. Tam stojí další leta dílka, protože my pokračujeme, to jsem ti neřekl, majstere. Další let přestupujeme a opět dalších 6 hodin. No, to už přestupuji sám. One shot, they are attacking me, go! Co tady volko je ta špína, vole? Ty čůzo, běž! Modrá šlapko vjebaná. Oh shit, bírá kakem. Jo! Mil feše, kámo! Super, celý kolo mě grifne jeden flash! Padí do piči, kámo. Já to mrdám, ty. Kámo, já jsem mohl mít leti třeba 3 kily, kdyby mě prosím. Ach já. Vy nuly vymrdaný, vy jste nuly, kurva! Kámo, já jsem, fragil jsem teďka v mainu a schoval jsem se do taverky. Kde nikdo nehodí arcade, když já hraju main a nikdo jiný hraje out arcade, to není my bad. Kámo, hlavně v klidu, jo. Jdeme na piču, letíme na piču, vole. Co je za zvuk? Just delay. Co to je za zvuk? They don't have weapons. Co to je za zvuk? Co takhle hraje? Ty pič, já to mrdám. To byl song, ale já jsem, no to je jedno, neřeš se, já jsem, čas pak. ...ničeno nebo nešlo kontaktovat. A tento systém dodnes v Rusku existuje. Kamo, co to kurva je? To jsou stromy, píčo? Nebo, proč to jak vidět? ...země bylo zničeno. Co to je? A co je tohle? To vypadá jak to... Našel jsem. No, nefunguje tam dashboard. Piči. Good job. Purple, you're a fucking loser! I can play the game? Fucking retard! You cannot kill Kai, you cannot fucking survive round! Just delete the game! We have fucking monkeys on site! Cannot win a single round! We got a purple! Inhuman reactions! Tam vrn nikdo asi. Side dead! Bitch! Fucking bug! Oh my god! Dej mi toho draka. To nebylo asi. Ale mám jeden typ, dává vždycky.
Fucking carried loser, smranče, odinstali to. Asaby přímo to nejde, myslím. Že dají se... Dají se giftnout wasabi přímo? Já mám pocit, že se nedá giftnout wasabi přímo. Že musíš giftnout wasabi random. Že přímo určitý osobě se dá giftnout jenom jeden sub. Če došly mě kapes... Blue monkey, can you repeat? Monkey? Good job. Počkej, v tom jsou NPCčka. Havran spar. Ježíš, ta tureta prudka je! Au! On je arcade! Dalo, arcade! Mě flashl můj! Arcade booster, tavern nejspíš zada! Pada! Co meleš? Arcade, ty kokote! Nevím. Nevím, kdo to je, ticho! Pičo, požralej kokota! Nevím, kde to je! Tavern! Ha ha ha! Označ mi to na mapě, já nevím, kde to je! Tady ta mrtka vypíčená, vole, do píče, ty se tam nečumíš, ty kokota, já bych ti zlomil držku. Kámo, já neznám tu mapu. Tak vám si jdeme eko, vě. Jo? Běž tam, vole. Mě to označí na mapě. Jo, mo arcade, vole. A jsem dead, prosím. Ale já ani nevím, co mě zabije, prosím, jak to mám zničit, nebo co tady to... Čovskou, fuck jebu, kámo, tohle, mě tak nebaví hra proti tomu. No, držte píču, vypadl. To si děláš, píču! O to by... Zdrav ten play, mravo. Mravo. Ježíš, do píči klidně to někdo by, ale to ne. Co píči? To stará nejďáč píče, ale to může děláč. Děláč incident. Ticho. Kde je mocin? Kde je ten vypíčený balvan? Teda, pardon. Počkej. Vem sem ty editory hovno. Čau. Kdo to je? Dále, vypadni. Jenom řekni ahoj, Simone. Čau, a vypadni střel. Ahoj. Kdo to je? A takový crippler. Pičák duch z fazmofobie.